Takže já vás zdravím, já jsem Monkey MC a chtěl bych vás uvítat na serveru Procraft. Hlavní změna je ta, že server poběží denně. Jde o to, že jsme přehodili server na jiného hostovatele a ten má prostředky k tomu, aby server běžel téměř bez ustání. Kdyby náhodou vypadl nebo neběžel, tak by to byla buď to o technické stránce, kdyby se mu něco stalo s počítačem, třeba zavirovaný a musel by odvirovat, tak to server zřejmě nepoběží. A nebo když prostě bude potřebovat něco soukromně tam opravit, když třeba bychom si hráli a něco bychom tu pokazili, tak aby to opravil. Tak já jsem si všiml, že příliš nových hráčů nepřibylo, možná ani žádný, a jsem poněkud zklamán, ale chápu to, protože přece jsme ještě nejsme příliš známí. A proto jsem vám zde chtěl sdělit, že budeme natáčet Minecraft seriál, už děje jakž takž vymyšlený a kulisy už jsou také postavené. A tudíž se těšte, lajkujte a odbírejte. A kdybyste chtěli cokoliv říct, tak buď to na stránkách na fórum, nebo komentáře na našem YouTube kanále. Náš YouTube kanál najdete, je to Studio Procraft MC a na stránkách to určitě najdete. A kdybyste nám chtěli jakkoliv pomoct, tak by se nám hodilo například nějakýho pomocníka, který by dokázal taky pracovat s těmi základními grafickými editory. Tak kdyby někdo měl zájem, tak nám klidně může nějaké to intro, nebo intro ani ne, spíš by se hodilo, kdyby se nám přihlásil nějaký grafik, co se třeba týče ohledně kanálu, a byl by ochoten pro nás to nějaký profesionální ve Photoshopu z kanálu. Na to bychom byli rádi, ale nespěcháme na to, máme svý lidi, tak bych to mohl říct, kteří se v tom také vyznají, ale jak říkám, staráme se i o jiné věci a proto by se nám klidně ta pomoc hodila. Kdybyste chtěli nějak se ucházet o vyšší postavy na tomto serveru, tak to bychom ještě prokonzultovali. Ale jinak, když byste přišli a chtěli byste tu hrát, byli bychom opravdu rádi. Ostatně to už jsme říkali v minulém videu. Můžete vidět, že to je pořád stále mnoho místa, kde chybí budovy, které byste postavili. No, a to pro dnešní den bude vše. Ano, určitě si říkáte, že to bylo krátké a já s tím souhlasím, ale když nejsou novinky, tak jsou nějaké základní informace, jako bylo ohledně toho serveru, kdy poběží a kdy ne, tak to bylo, si troufám myslet, velice důležité a tudíž jsem vám to tady přišel sdělit. Ale jakmile se objeví další závažnější a větší, jak bych to řekl, globálnější informace, tak můžete očekávat další informace a budu se na vás těšit. Zatím naschledanou.